Mám dojem, že jsem na to káp, Tefo. Co jsi našel? Ten chlap prostě všechno ví. Věděl to už předem, jen si to ověřuje. Kvůli té společnosti? Ne, to ne, kvůli tomu ne. Já ti říkám, že mi na tom chlapovi něco nehraje. Dej na mě! Po čem ten chlap tedy jde? Já nevím přesně, po čem jde, Tefo. Ale já teď půjdu po něm. Tak pojď, dnes v noci si to s ní vyřídím. Vytáčím Strejda. Dělej, nastup si, rychle! Haló. Haló. Co? Pane Ali, ten... Dětský domov, jak jsme tam šli. Vy jste tam viděl Ezela? Jo, viděl. Ten chlap zpřeházel ty staré papíry. Proč? Dnes v noci se ho můžeš zeptat. Pospěš si trochu, Tefo. Šlápni na plyn. Kam jedeme, pane Ali? K baru jménem Brána štěstí. To je jeden podnik v Aksaraji. Je to noční klub, kde si tam Džengis byl s Emérem. Ale teď ten hloupej pitomec vyměnil Eméra za Ezela. Ale já mu ukážu, co je vlastně zač. Ale jestli po něm půjdete, potom bude Ezel potřebovat pomoc, je to tak? Jo. Ezeli, poslouchej mě. Už jednou jsi se setkal se zradou. Vzpomínky na ní se ti vykouřily z hlavy. Nevzpomeneš-li si, hochu, zase tě pohltí. Vzpomeneš-li si, budeš chtít odpustit, synku. Protože odpustit znamená zapomenout. Ty si připomeneš minulost a pak budeš chtít zapomenout budoucnost. Neber to na lehkou váhu. Když budou chtít, tak vytáhnou své dýky, zabodnou je do tvých zad a pak ti snadno zajedou až do srdce. Ty máš ale moc pěkný hlas. Já ti něco řeknu, parťáku. Jsme sami, úplně sami. Čím víc někoho pronásleduješ, tím víc zůstáváš v životě sám. Existuje snad žena, která ti uniká? Víš, co já jsem... Zkrátka můžu mít každou, na kterou si ukážu. Dobrý den. Na, tu máš. Ale jen tě prosím, pro Boha, hlavně neotvírej pusu. Nekaž mi to. Nejtěžší je vybrat si. Jakou? Nebezpečnou, nedostupnou? Thank you.
Buď na to přistoupí, nebo není volná. To je to nejlepší. Ukrást jí. Někomu jí přebrat, kámo. To je zábava. Jak jsi to udělal? Ahoj, tak povídej, krasavče. Psal jsi, že když přijdu, už sem nikdy nebudu muset vkročit. Tak o co tady kráčí? Řeknu ti to až později, kočičko. Kterou chci, tu dostanu. Je tady ale jeden problém. Co s nima potom? Já jsem přece nikdy nikoho jiného nechtěl. Já totiž už od prvního okamžiku chci jenom jednu jedinou osobu. Kde je problém? V tom, že miluje někoho jiného. Hejbni kostrou, Tepo! Kde to jenom k sakru bylo? Myslím, že tady někde to bylo. Byli jste tady někdy s panem Džengizem? Ty si to ještě nepochopil, Tefo. Pan Džengiz se baví a volá mě, abych udělal pořádek. A já toho chlapa zabiju. Jasný? Istanbul, 1997. To je teda konec. Tohle vypadá na malér. Jen klid. Hele, málem se mi s tebe rozkočilo srdce. Promiň, kamaráde. Jsi tady fakt rychle, ty snad přespáváš venku. Nech si ty řeči a povídej. Honili nás, tak jsme sedli na taxík. Trochu jsem se taxikářem hrál divadlo. Ale nakonec jsme utekli. Aha, prej, že utekli. Jel jsem kolem party motorkářů, jeli si na vás nejspíš sehnat posilu. Je to šílenec, chápeš to? A ty mu na to nic neřekneš? Zavolal mě tam. Je to furt stejný, on si nás prostě zavolá, pískne a my přiběhneme. Jsme nějaká záchranka? Django, tohle říkám tobě! No jo, s tímhle nechci mít nic společného, ale aby. Až to doděláš, řekni nám. Ne, ne. Nikam nechoď. Zůstaň tu. Proč jsi najednou sticha, Džengizi? Jindy jsi tak ukecanej. Řekni jim něco. Že se nestydíte! Jestli po tomhle neodešli, tak už nevím. Tak hele, Džengizi, my tu umřem kvůli tobě. Co řekneš závěrem? Byli jste úžasní, kluci.